Saba. Hej brácho, já mám hlad. Saba. Kam půjdem na jídlo? Saba. Vem Luckou, já se nechci. Saba Ria. Saba. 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 Saba Ria. Vítejte u dalšího videa. Ahoj, vítám vás u dalšího videa, já jsem tady dnes s Baslinem. A rozhodli jsme se natočit strašně dlouho slíbený video, což je Sapa Tour Guide. A Volkswagen Multivan. Nenatočíme to nikdy. Další. Vás tady provedeme tím lesním malým městem a tady furt jezdí auta, takže ten úvod nikdy nenatočíme. Provedeme vás místy. Ukážeme vám místa, kde se najíst, kde nakoupit, celkově, co všechno se dá v tomhle malém městě najít. Říká se tomu Little Hanoi, tak pojďte s námi. Fobo bánh cuốn bún chả bánh mì pate. Sapa. Hele nem chua, bánh xào cháo long tiết canh. Sapa. Hele, vy dva vypadáte jak pár, tam sedíš sám dneska nebo co? Já mám přítel, že jmenuje se Světlana, nevím. Jako první jsme zašli do restaurace s Pho, což jsou rýžový nudle s masem a zeleninou, zalité tím nejlepším vývarem. Pokud bych si měla vybrat top 3 vietnamská jídla, jedním z nich by bylo právě Pho. V tradičních vietnamských restauracích dostanete kolévce i kuaj, což jsou pínutý nesladký churros a jí se to normálně takhle k Pho. A myslím si, že nikde jinde v centru to ani takhle nedávají. Nedávají, jenom na sapě. Spíš to chutná jak nakrájený těsto na langoš. Jo, a v našich restauracích máte povoleno srkat a vlastně i maskat. Není to neslušné a vlastně tím prokazujete, že vám to jídlo i chutná. Tady demonstrujem, jak jedí Evropani. Velmi elegantně, maso, nudle, zelenina, vývar, všechno vyvážený, na jedný lžíci. A tady, jak my. Lidi ze Sapy na údajně nejlepší Bunbo Nambo chodí přesně sem. Bunbo je takovou první vlaštovkou do vietnamské kuchyně. Pokud nevíte, kde začít, zkuste tohle. Je tam zelenina, sušená cibulka, spousta další zeleniny a bylinek, arašídy, hovězí maso a pod tím vším jsou nudle a omáčka. Je to zdravý, je to lehký a nám taky moc chutná. Za mě je to ideální jídlo na horký letní dny a nezapomeňte to pořádně promíchat, ať se jednotlivé chutě hezky spojí. Je to dobrý, ale mám oblíbenější vietnamské. A tak kde? Doporuč nám. No na to půjdeme přece. Přesně takhle. Otírejte hůlky před každým jídlem. Ta hudba, Vina House? Vina House. Normálně máte EDM, jakoby electronic dance music. Ale to nic moc společného nemá, co tak postoupí. Ale má to prostě ten rytmus a beaty jsou tam furt stejný. Přijdeš do Vietnamu, přijdeš do kavárny, tohle tam hraje. Když přijdeš do restaurace, tohle tam hraje. Když přijdeš do klubu, tohle tam hraje Vina House. Ale jako všude hrají jenom tohle. Sedíme tady na bánh cuốn, což je rýžová rolka, která je vařená na páře a uvnitř je mletý maso. To je taková vietnamská specialita a vždycky se to takhle namáčí do mističky s rybí omáčkou. Je to moc dobrý. V londýnských restauracích jsem třeba pracoval, se to dával jako předkrm. Si objednali třeba porci 12, 16. A jeli to a měli kapacitu i na další chod, vlastně na hlavní, že jo, a pak i na desert. No tak to je správně, protože nás čeká ještě pár dalších jídel. Tak dobrou chuť, přátelé. Dobrou chuť. Čin. Bylo hodně vietnamský. No původně jsme chtěli jít do jiného podniku, ale měl bohužel zavřeno. Tak mají smůlu, že jsme tady. A taky to není špatný teda. Je tam možná trošku slunější to rýžový těsto, no? Nepřijde. Vypadá to tak. Ale je to taky fresh. Koriandr klasický pro Vietnam. Co je tohle? Perila? Perila křovitá. To je odborný. A to oranžový maso vedle je chá, což bych mohla nazvat něco jako vietnamskou šunku. Takhle po sapě často máte takhle buď to starší pány nebo paní a ty vám vždycky udělají čerstvou pomorančovou šťávu.
vymačkanou marakuju nebo možná i cukrovou třtinu taky. To je taky jako super autentický, že vždycky takhle chodí po celé tržnici. Kdo se teď dá růža? Tady byl děsný zvuk, ostatně jako po většinu videa, protože jsem lempl a nevzala si sebou mikrofon. Nicméně, pokud dostanete misku s omáčkou zvlášť, nepolívejte tím hned celé nudle. Nudle se nabírají postupně na lžíci a nebo rovnou do misky. Pokud nalijete omáčku rovnou, budete mít nudle rozmělněné ještě předtím, než to stačíte sníst. Jdeme na typický vietnamský desert, což je ché. Ché je desert z mungo fazolí, želé či kokosového mlíka. Pokud nemáte rádi žužlavý věci, tak to asi není nic pro vás. Tohle to jsou ty ché, který jsme si dali. To je jogurt s jackfruitem. Taro. Taro desert. A ty máš co? To ty je máš všeho od čeho. Lucky si dal od čeho něco. Tomu se říká doslova ché topkem. A tam má úplně všechno, co mají ti dlesti dva. Dá se říct, že tohle co dům dá. Taková popelnice, ne? Dá. A já jsem si dala takhle matcha bubble tea. To tam prodávají taky. Ale je to takový to pravý tajemský. Autentický. Není to žádný bubble lodge ani obsotý nebo co. Tohle je rozemletej Thanos a tohle jsou jeho Infinity Stones. Sharing is caring. A samozřejmě všechno navzájem od sebe sdílíme. Je to součást naší kultury. Če, najdete taky po celý Sapě. Třeba naproti restauraci z Bun Bon Nam Bo, jak jsem vám ukazovala předtím, je jich tam taky havaděj. Tak tohle je podle mě nejvíc autentický jídlo, který si tady můžete dát. Tohle jíme každý den. Každý den jíme rýži a k tomu takhle přílohy. Maso, zelenina a vždycky od něčeho trošku a každý si vezme takhle do mističky rýži a pak postupně jíme společně. Když si objednáte Kambing Zen, tak dostanete rýži se spoustou malých příloh, které společně sdílíte. Ve volném překladu to znamená něco jako lidový pokrm, neboli pokrm pro všechny. Nechtěli jsme to mít čistě jídelní a hlavně jsme strašně plní. Je tady ale dost jídla, který ještě stojí za zmínku, takže kdybyste chtěli pár dvě, tak mi dejte do obědě. Nemají velikost, svátek byla zavřena, shit, Vietnam si jezdí. Stojíme před Tamdou, což je něco jako vietnamský makro. Dá se tam najít snad úplně všechno za velkou obchodní ceny. Chci dodat, že je to ještě levnější než makro. My se tam teda jdeme podívat, ale pak vám ukážu i místa, kde se dají koupit vietnamské potraviny a nemusí to být jenom Tamda. Welcome to my crib. This is my entrance. Marble stairs. Keci, nekupuj. Sapa. Netikej, vykej, tohle je. Sapa. Řekni mi, kámo, kde kupuješ ohňostroj? No. Sapa. Máš-li, keci, nekupuj. Sapa. Netikej, vykej, tohle je. Sapa. Jak se stydí za něj. It's done. Saba, Praha, Nulka, Dada, Tata, Mama, IT, MK, Kofla, Šoktaba, Chumbiza. V Sapě existují další místa, kde si můžete koupit potraviny, nemusíte je kupovat přímo v Tamdě. Pro suroviny stejně většinou chodím do stánků rozložených po celý Sapě. Najdete v nich úplně všechny suroviny potřebné k vaření vietnamských jídel, třeba jako těch z mojí knížky. A ještě se dají koupit potraviny. Tady takhle. Nejsou tady jenom čistě vietnamský obchody, ale tady třeba i tomhle ten korejský, kde mají fakt snad všechno z korejský, možná i lehce japonský kuchyně. Prodávají tady jinak i rýžovary. A zrovna tenhle ten mám doma, tenhle ten maličkej růžovej. By se mi tam ani ten větší nevešel. Jsou tady třeba věci takhle na suši. Kosmetika je tady taky.
věci ze Sapy úplně moc nenosím, ale jediná věc, na kterou nedám dopustit a kupuji tady furt, jsou ponožky, protože mi je žere pračka, furt je ztrácím, takže si tady kupuju vždycky úplně celý balení, třeba po 20 nebo 25 kusech. A to stojí třeba jenom 250 korun 300, což je cena, za kterou normálně koupíte v jiných obchodech, třeba tak 3 nebo 4 páry. A kupuju to vždycky tady v budově M. A takhle projdu jenom rovně a tam je taková hrozně milá paní, která prodává ponožky. Pokud si budete chtít koupit jen jeden kus, tak to spíš nepůjde. Avšak se tu dají najít obchody, které prodávají věci po jednom. V těch obchůdkách najdete domácí potřeby, hračky a všechno možné. Doslova všechno možný. Sem se chodí lidi stříhat a vlastně než jsem našla svoji kadeřnici, tak jsem roky chodila sem do Zvang Zvang a fakt tam stříhají a i barví dobře Vietnamci. Tady je to takový město ve městě, tady úplně všechno. Doktoři, školka, chrám, různý pojišťovny, banky, nějaký doučovací střediska, cestovní kanceláře, úplně všechno tady najdete. A co se týče parkování, tak parkovat můžete víceméně všude, jenom možná někde, kde je vyloženě zákaz parkování, tak tam nemůžete. A dobrá info je, že tady ani zas tak úplně neplatí dopravní předpisy, takže žádný takový přednosti zprava a podobně, to je spíš kdo se vejde první, tak jede první. Je to jak ve Vietnamu, můžete parkovat kde chcete. Všechno je tady nahňácený vedle sebe, takže potraviny, keramika, zahraniční zboží, bytový textil a reklamka. A hned u toho je karaoke bar. Pojišťovna, cestovní kancelář, kitty, vám to už nepřečtu a tak. Tohle to je sapácká rekola. Zapa. Tak občas Sapě můžete najíst i takhle po uliční zpěvák. Nezapomeňte jim přihodit nějaký cash. Hey, brácho, ale máš tady terminál? Bereš bezkontaktní karty? Jo. Tohle to za mnou je vietnamská školka. Já jsem sice do školky nechodila, ale přijde mi hrozně fascinující, že tady mají svoji školku. Takže jsem jako rodiče můžu posílat své děti, zatímco pracují a prodávají na svých tržnicích nebo ve svých restauracích. A tohle to je zdejší pagoda. Mám takový pocit, že stejně ten monzorský chrám byl postavený mnohem dřív než tenhle ten Sapě. Asi úplně nejznámější místo tady je jednoznačně Dongdo restaurace, což je obrovská restaurace, kam se vejde třeba 800 lidí a tam se právě koná většina vietnamských svateb, takže já když jsem tady v Sapě, tak je to právě většinou v této velké budově. Přes den se tam dá chodit na jídlo, ale tam mám stejně kratší chození do těchto z těch menších podniků tady po Sapě. Jakýkoliv Vietnamec, kdy byl někdy na svatbě, tak byl podle mě jednoznačně tady. Což je konec dnešního videa, jak by se to všechno zhodnotil. Jsem úplně plná, jakoby fakt plné. Já jsem strašně plná, já jsem měla normálně takhle dlouhý list věcí, který musíme vidět a zkusit a ukázat vám, ale vůbec to do nás nevešlo a myslím si, že pokud byste chtěli, tak můžeme ještě natočit pár dvě, protože tady fakt ještě strašná spousta míst, který si myslím, že si zaslouží, abyste poznali. Že pokud chcete další nový video, tohle tour, tak napište dolů do komentáře. Tak. Lajkujte, sdílejte a zatím čau!